Takže já vás zdravím u mého nového videa. V dnešním videu budeme si stavět počítač na AMD Ryzenu 5 1600. Tady to bude levný kancelářský počítač do 5000 korun. Bude trošku slabší a budou tam lehké problémy se skříní, což uvidíte v pokračování. Vyjmenuji všechny komponenty, ty budete mít v popisku a řeknu je i tady. Takže jak jsem říkal, Ryzen 5 1600, B350 základní deska od MSI, GT 1030 od GB, TP-Link síťová karta dvouanténová, 8 GB ramka od Crucialu, 350W Eurocase zdroj, DVD mechanika od Asusu a Cooler Master skříň. To jsou všechny komponenty a doufám, že se vám video bude líbit. Samozřejmě první věcí, kterou se začíná s počítačem, je základní deska. A já mám z bazoši za 1400 kombo, za 1600 Ryzen 5, 8 GB RAM a B350. A já jsem stal toho prodejce a ten procesor nebyl přepasovaný, takže to mám tady pohodě pastu, přepastujeme procesor a potom budeme pokračovat samozřejmě, takže já si přinesu šrubovák a hned jsem zpátky. Takže asi sundáme chladič, což stačí sundat tyto 4 šrouby, jako u jakýkoliv jiný. A mám 4 desky a já to tady střihnu, protože to bude jenom odšrubování. Tak pasta je opravdu zatvrdlá, takže já ji teď setřu. Ale ono to moc nejde. Já to střihnu, ono to moc nejde, jak je to zaschlý. Takže teď naneseme takovou vodivou pastu. Takovou malinkou tubku do prostředka vždycky dělám. No, tak malinký to není. Ale perfektně tady to stačí, je to dost, takže to teď tam dám chladíč a hned jsem zpátky. Tak, jdu to zašrubovat. Takže chladíč jsem zpátky našruboval a teď si rozbalíme SSDčko. Asi nejjednodušší to bude prostě asi normálně dostanu, že jakoby tady není nějaký normální způsob, takže jo, je venku. Je vypadl, jo, už je venku. Potřebuji osadit. Ale když se podíváte, tak ten šroubek je na špatném místě, takže ho teď musím přemístit. Ten jde normálně ven. A musíme ho teda posunout blíž a to sem. Šroubek jsem sundal. A teď tam dáme SSD disk, nebo NVMe M2 SSD disk. Pozor, to není klasický SATA disk. A teď tam vrátíme šroubek. SSD disk byl osazen. Teď si vezmeme skříň a začneme to montovat. Mám bednu, takže si asi teda vezmeme návod. Už jsem ji teda rozdělával, takže už jim tam cenu vysunout, takže nebudám muset nic rozbalovat, což je dobrý, si myslím. A takže zatáhneme normálně. Tak. A teď máme samozřejmě přístup k bedně, takže já ještě sundám tady tyhle ty obaly kolem toho. Naše pěkná skříň od Cooler Masteru. A teď si myslím, že jsme na ní mohli teda osadit tu základní desku. Mám to skříň na stole. Teď si sundáme šroubky. Jsme vevnitř skříně a já teď tady sundám tady ten pytlíček. Věděli, co to je, tak tam prostě jsou věci v té skříně a až tam bylo tohleto, takže mňamka, dneska mám svačinu. A teď si tady rozdělám ještě tady tohle, ten převodník na Molex, protože ten tam fakt nechci. Trochu jsem z toho sundal, už mám jenom kabel a ještě si tady rozděláme tohleto. Tady mám rozdělaný a teď si myslím, že se mohli osadit sloupky na základní desku a osadit základní desku. Rozděláme pytlíček, kterým je úplně všecko. No, mám tady ty distanční sloupky, takže já teď osadím do těch míst, kde potřebují být. Tak mám to osazeno a teď budeme potřebovat vylomit záslepky. Tak jsem to vylomil, už jsem chtěl chválit, tak je to skříň kvalitní, že tady to vůbec moc nešlo. No a potom přitom, když jsem to vylomoval, tak se tady ta prostředí úplně totálně ohla, že to skříň kvalitní není, když jsem si myslel, že je. Jsou jenom kvalitní asi ty záslepky z nějakých důvodů, ale tady to se zlomilo. Ale naštěstí to šlo teda vohnout zpátky, no. No to je no, teď osadíme input output shield. Kdyby se jak se osazuje, tak je pravidlo, že audio konektor vždycky dole. Když fakt nevíš, tak se prostě si to přilož k svý základní desce a vidím, že to je takhle správně. A takhle to tam strčím a namáčknu. Vsadil jsem input output shield a teď vložíme základní desku. Vložil jsem základní desku a teď ji můžeme jít zašroubovat. No, zašrouboval jsem základní desku, tak po století, protože tady vůbec nešlo si zjít, taky ty šroubky tam pasujou, ale nakonec jsem to nějak dokázal.
A teď si usadíme grafickou kartu a síťovou kartu. Síťová karta, nemůžu osadit. Síťová karta byla osazená, teď dáme grafickou kartu. Grafickou kartu byla osazená, teď ji zašrobujeme. Grafická karta se síťovou kartou byla zašrobována, teď si zapojíme ventilátor. Ventilátor byl zapojen a teď si asi zapojíme přední panel. USBčko. Přední panel byl zapojený, teď vyvážeme kabely. Kabely jsem vyvázal, teď tam dáme zdroj. Mám tady, tak ho rozbalíme. Byl rozbalený, pokud by to někoho zajímalo, je to Eurocase 350 W. Ano, není to nejkvalitnější zdroj, ale musím se někde ušetřit. Zdroj mám v bedně a teď ho zašrobuji. Byl zašrobovaný, teď si rozvážeme jeho kabely. Rozvázat, teď zapojíme kam patří. Jsem se to zapojil, ale málem jsem zapomněl na to, tam dát mechaniku, takže to teď osadíme. Teď si vezmeme mechaniku a dáme ji do slotu. Osadíme mechaniku. Ještě teda budeme muset vylomit přední panel. Teď můžeme nadat přední panel. Osazená, teď do ní zapojíme kabely. Byla zapojena, teď už nám vážně stačí jenom zapojit zbytek. Jako jsem to špatně, všechno máme zapojený, jenom nám to stačí vyvázat. Kabel je vyvázaný, teď tam nadám bočnice a uvidíme, jak to bude dál. Teď je hotové, zakrýt vám z druhé strany. Ale musím vám říct, že to bylo fakt zajímavý, protože ta bedna vůbec nemá žádný místo na cable management, takže já jsem ty kabely musel úplně rozházet, aby byly co nejvíc plochý. Musel jsem se na ten počítač doslova stoupnout, abych ho zavřel. No a potom nějak jsem to tam narval. Jo, a je zavřený. Je takový trošku nafouklej ten počítač. To je tady vidět. Ale prostě to vůbec není tam místo jako vzadu, vůbec jako. Čas zapnout počítač, takže zapneme počítač. Jo, já jsem zmáčkl restart tlačítko, tady zapneme počítač. Dobrý, takže třetí pokus. Jo, je to funkční, jsme v tady tom hrozném BIOSu. Pane bože, co to je? Ale všechno vypadá, že funguje. Ale ten BIOS je katastrofa, teda nekupujte si. MSI desku, co to je? XMP, profile 1. Počkej, nemám profil 2. Jo, teď je správně nastavená paměť. Ok, takže uložíme F10. A teď si strčíme do kompu flashku a nabootujeme instalačku Windows 10. Pane, že to... Ale zjistil jsem, že mi nefunguje mechanika. Je trošku pěkný, možná jenom vypojená, počkejte. To není moc dobrý, počkej, zkusím. Mechanika nefunguje, já to potom vyřeším. Tak, jo, další. Nainstalovat. Nemám, takže se přeskočíme, já ho získám legální cestou velice. 10 Pro. Tak, dáme přijímáme licenční podmínky. Dáme další. České, nechci další klávesnici. Nevím se přijat internet, budu potřebovat Microsoft účet a ten fakt nechci. Takže další. Usera heslo nepotřebuju. Takže teď vám ukážu, jak se instaluje Windows, jo. Prostě ne. Tak. No, tak za minutu budeme v systému a já se ozvu, až budu tam. Tak, a jsme v Windowsu. Takže máme mé Windowsy. Teď si zapojíme internet. Tak. A máme internet, ano. Já samozřejmě jsem se mohl přepojit i Wi-Fi. Do prdele. Já nemám driver, jasně, že to nefunguje. Já mohl jsem se připojit i Wi-Fi, no, ale já tady má ideát mám, ale ten komp potom bude tam. Jasně, Windows chce aktivovat, ale to teď řešit nebudu, já jenom stahovat Windows Update. A teď asi začneme stahovat programy. Já bych vám chtěl ukázat takovou stránku, pokud až budete někdy nastavovat znovu zase počítač. Ať nemusíte zase čekat. Půjdete na stránky ninite.com
A na této stránce si můžete stáhnout hodně věcí najednou, takže určitě Chrome budu chtít, Divi nepotřebuju, to nepotřebuju, VLCčko určitě, nepotřebuju, Javu, jo, ne, WinRAR, tam dám normálně od Microsoftu, tak asi nic nepotřebuji. A teď dáme Get Your Night. No. A teď tady to má otevřem. A šlu jsem instalovat aplikace najednou. 10 Pro je... Aha! Is already permanently activated. Někdo už tady dával licence, takže to je dobrý. A teď jdu aktivovat nastavení aktivace. Jo, Windows 10 Pro je aktivován pomocí digitální licence. Teď je počítač perfektně funkční. Můžeme už normálně dát normální barvy toho Windowsu, máme tmavý. No a počítač, ještě tady udělám jednu věc, dáme novinky, vypnout, hledání, tak no, nastavit jako výchozí pohlížeč, tak, dělej, tak, počítač oranžový, já nevím. OK, a teď potřebujeme jít na stránku NVIDIA GT 1030 a potřebujeme Windows 1064 bit drivery, find, no a dáme nainstalovat, download. No a myslím si, že teď by to video mohlo být všechno. Děkuji za zhlídnutí. Tím, bye.